Absolutní pravda. Občas si připomínejme, že já sám jsem zodpovědný za to, jak se rozhodnu vysvětlovat věci, které vidím. Ano, mám zodpovědnost za to, jak se rozhodnu interpretovat vše, co vidím. Jenom já a nikdo jiný nemůže nést zodpovědnost za to, jak si já vyberu, že si vysvětlím to, co vidím. Příklad. Jste na pracovním setkání a máte přednášku. Najednou si všimnete, že jeden z posluchačů zívá. Máte zodpovědnost za to, jak se k tomu postavíte. Pokud máte nízké sebevědomí, pak si zřejmě zívnutí okamžitě vysvětlíte jako výraz neúcty a nízkého ocenění vaší osoby. Možná začnete být nervózní a přemítáte, vůbec se na to nehodím, nejsem dost dobrý. Zívnutí si tedy vysvětlíte jako útok na svoji osobu. Stanete se obětí vlastní interpretace skutečnosti. Aniž byste věděli, jakou měla zívající osoba noc, smíříte se s tím, že zívající člověk určuje vaše pocity. Mějte často na paměti, že skutečnost a vaše vlastní chápání skutečnosti nejsou dvě stejné věci. Vždy existuje více možností, jak nahlížet na věci a jak je interpretovat. Kdybyste se cítili dobře a věřili si, možná byste se rozhodli, že budete věci vidět jinak. Například si pomyslíte, třeba má za sebou bezesnou noc, je fantastické, že i přesto přišel. Nebo tamhle sedí člověk a zívá, asi tu není čerstvý vzduch. Vždy máte na výběr různé možnosti a při každém výběru, pro nějž se rozhodnete, se ukáže, jak si ceníte sebe sama. Jak se oznámkujete. Každá volba, pro nějž se rozhodnete, poukazuje na vaše hodnocení sebe sama. Ještě jednou si zopakujme důležitou pravdu. Já sám jsem zodpovědný za to, jak se rozhodnu vysvětlit věci, které vidím.